a když se to tam začne vylejvat rovnou, tady uzavíráme z druhé strany, aby tam nedošlo k nějaký komplikaci. Druhý problém, to co dneska asi vidíte, je taková ta turistika trošku povodňová, že opravdu ty lidi chodí a sem. Takže ten druh, teď jsem se jel podívat, značka uražená, a někdo prostě se dal k mostku podívat, zacouval a urazil nám značku. A vidět, že tady ten nárůst je. Když jsem tady byl v noci, jo, tak to bylo tamhle za tím mostkem. Tý nádrže nebo tý elektrárně, pak to postupuje, to už je, co jsme byli hodinu, jak to bylo na kraji. No, večer, že ještě dostat čisto. Je tamhle naproč. To je bývalý mín právě,